Milí přátelé, vážené dámy a pánové, tak již po druhé vás dnes vítám naživo na svém YouTubeovém a Facebookovém profilu s komentářem k dnešní aktualitě. A já tady mám vedle sebe europoslance SPD, pana doktora Ivana Davida a bývalého ministra zdravotnictví České republiky. A já bych se vás chtěl zeptat, jaký máte názor na tu vakcínu proti koronaviru? Protože jako bývalý ministr zdravotnictví jste člověk zcela na místě jako lékař a váš pohled jsme ještě neslyšeli i z hlediska právě toho Evropského parlamentu a Evropské unie, protože víme, že to nakupuje Evropská unie. Evropská unie si dělá zásluhy z toho, že nakupuje pro celou Evropu tuto vakcínu, ale podle mého názoru je to naprosto nepřijatelná věc, protože zvýhodňuje některé firmy, kterým platila výzkum a vývoj té vakcíny a nyní jim tedy zajišťuje obrovský odbyt za zcela neprůhledných podmínek, čili jedná se v podstatě o korupční jednání, jinak se to nazvat nedá. A vzhledem k tomu, jakým způsobem neprůhledným se Evropská unie v této věci chová, tak se ani nedivím tomu, že veřejnost má k té vakcíně malou důvěru. Je docela možné, že ta vakcína je výborná, nicméně to ověřování, které proběhlo, víme, že může být prováděno také v intencích zájmu velké zahraniční firmy. Já jsem pracoval taky ve výzkumu psychofarmák a vím, jak mohou některé vlivné firmy prostě manipulovat závěry výzkumu. Prostě vynechají některé informace, které neprospívají prodeji toho produktu a to může prostě vést k tomu, že veřejnost není dostatečně informována. Takže já se vůbec nedivím tomu odporu vůči této vakcíně, tím neříkám, že je nekvalitní. Ale myslím si, že měla existovat větší soutěž mezi firmami a netvrdit, že to může být právě ta jediná firma, protože laboratoří, které vyvíjely vakcínou proti koronaviru je celá řada. Vedle toho bych řekl, že bychom se měli zamyslet nad přiměřeností toho způsobu očkování, myslím jeho nasazení v populaci, protože se nejedná o dýmělový mor, nejedná se o pravé neštovice nebo takovéto nemoci s obrovskou smrtností, tím nechci nějak podceňovat koronavirus, ale myslím si, že má být přihlédnuto k tomu, že se jedná o sice závažné onemocnění, ale nesrovnatelné s těmi onemocněními, které poprvé byly předmětem vakcinace v historii. Navíc nevíme, a to nemůže vědět nikdo, jak dlouho tedy ta vakcína skutečně účinná a již tedy prosáklo, že ona nebrání šíření virů, nebo že není zjištěno, zda je schopna zabránit šíření virů po aplikaci, takže nedivím se tomu, že se k tomu veřejnost takto staví. Je to škoda, protože veřejnost má právo na to, aby byla před infekcemi chráněna. Tak, já si myslím, že pane doktore, to, co jste řekl, jsou velmi závažné informace a plně to potvrzuje právě ty pochyby, které značná část veřejnosti má. Proto také v pátek, jak víte, tak se hlasovalo v Poslanecké sněmovně. Právě tam byl ten zákon o té vakcíně proti koronaviru. Jak víte, tak jediné hnutí SPD hlasovalo proti. Přičemž samozřejmě my nespochybňujeme, že jsou vakcíny, různé vakcíny pomohly a jsou důležité proti smrtelným chorobám. Nicméně tady v tomto případě jsou tam přesně tyto pochybnosti. A hlavně musím říct ještě jednu věc. Ani při té rychlosti toho výzkumu té vakcíny není ani jasné, zdali jsou tam nějaké dlouhodobé vedlejší účinky a tak dále. To jsou všechno věci, které prostě nejsou vyjasněny. A připomněl bych, že v pátek se hlasovalo o pozměňujícím návrhu SPD, který připravila naše poslankyně SPD Karla Maříková. A o jeden hlas, o pouhý jeden hlas, neprošel náš pozměňující návrh, který zněl, aby to očkování nebylo podmíněno, ten, kdo se odmítne očkovat, aby nebyl diskriminován, aby prostě nebyly omezovány základní lidské svobody a práva garantované listinou základních práv a svobod, která je součástí České ústavy.
prostě pro ty, kteří se odmítnou očkovat tak, aby nebyli nějak diskriminováni nebo segregováni. A neprošlo nám to o jeden hlas a já to vnímám jako problém, protože kdyby vláda a hnutí ANO skutečně měli čisté svědomí, tak by přeci ten náš pozměňující návrh prošel. Mimochodem tady bych ještě dodal, protože zase začala nějaká antikampaň našich nepřátel, kteří říkali, proč tam poslanci SPD, proč jich tam 9 chybělo. A že by to o ten jeden hlas jinak prošlo. Není to pravda, protože poslanecká sněmovna už několik týdnů z důvodu vládních opatřeních hlasuje v polovičním počtu. Takže poslanci všech politických stran jsou tam v polovičním počtu, proto právě bylo i poslanců SPD půlka, takže by to tak jako tak neprošlo a já bych poprosil tyhle ty nepřátele, kteří pořád si vymýšlí o SPD a snaží se nás poškodit, tak aby přestali lhát a říkali skutečně pravdu. Takže se týče toho očkování, my prostě trváme na tom, aby to bylo za dobrovolné, což sice vláda po úvodních náznacích už teď neříká, že by to bylo povinné, ale zároveň se to chystá, jako na Slovensku probíhá diskuze, to podmínit nějakým omezením svobod pro ty, kteří se očkovat nebudou. A to je pro nás úplně nepřijatelná záležitost. To musí být prostě svobodná volba a vláda si musí dát práci prostě s tou osvětou, s tou informovaností, aby ty občany přesvědčili, ale nikoli v omezováním svobod. Takže ten váš názor jako bývalého ministra zdravotnictví a našeho europoslance SPD v Evropském parlamentu, myslím, že tady nezazněl v tom veřejném prostoru. Takže jsem rád, že jsme to tady ve videu mohli říct, jak to vidíte i vy, jako opravdu člověk, který měl odpovědnost za celé české zdravotnictví v té dané době. Takže děkuju moc a pojďme k druhému tématu dnešního videa. No, zůstaneme samozřejmě zase v Evropě, v Evropském parlamentu, protože jste europoslancem. No a já jsem se dozvěděl, že jste jako čeští europoslanci obdrželi výzvu, která se ohrazuje proti zasahování českého senátu do činnosti demokraticky zvolené rady České televize. Já za sebe říkám, že jsem rád, že jsou tam konečně od letošního roku radní, je jich dohromady 15, ale že několik z nich, jsou konečně radní, kteří začali rozkrývat netransparentní hospodaření České televize, kteří se začali ptát na to, jak Česká televize nedodržuje zákon, který káže vyváženost. Mimochodem, důkazem toho je i to, že jsem už 6 let nebyl pozván do otázek Václava Moravce. Slyšíte dobře, 6 let už mě Česká televize nepozvala a cenzuruje mě a manipuluje vysílání, aby názory předsedy SPD nebyly slyšet, přestože naši více než 500 000 voličů, kteří nás volili do sněmovny, platí koncesionářské poplatky. To znamená, to je neuvěřitelné. No a pojďte nám říct tý výzvě, kterou jste obdrželi. Ta výzva se týká, jak jste již řekl, především tedy toho nepřiměřeného působení Senátu a zdůrazňuje, že Rada České televize je volena poslaneckou sněmovnou, nikoli Senátem, že ti, kteří tam byli zvoleni zcela podle všech norem. A zejména není pravda to, co říkají někteří politici, že byl porušen zákon. Pokud by řekli, která část zákona byla vlastně porušena, tak v tom případě bychom možná s nimi mohli polemizovat, ale v tom zákoně 483 z roku 1991, samozřejmě ve znění pozdějších předpisů, v paragrafu 8a je naprosto jasně řečeno, za jakých podmínek může Rada České televize odvolat dozorčí komisi, která je notabene jejím poradním orgánem. Čili tvrzení, že tady šlo o porušení zákona, je nesmyslné, ať si každý najde ten zákon a podívá se tam, jestli tam najde nějaké pochybnosti. Myslím, že o porušení zákona může hovořit soud, někdo jiný může pouze vyslovit podezření z porušení zákona a podat trestní oznámení, aby to bylo přezkoumáno. Já jsem přesvědčen o tom, že Evropský parlament, který se před dvěma týdny usnesl, že je potřeba podpořit takzvaná nezávislá média a znemožnit šíření dezinformací, že ve skutečnosti se jedná o podporu masivního cenzurování a zasahování do zásadního občanského práva, a to je svoboda slova. Pokud někdo řekne nějaký
výrok, který je nepravdivý, tak samozřejmě má být takto označen, ale je nepřijatelné tak označovat celá média, weby a podobně, jakože šíří dezinformace, to samo o sobě je dezinformací. Česká televize je veřejnoprávní, to znamená, že ona má povinnosti vůči veřejnosti informovat objektivně a vyváženě. My víme, že tak nečiní a že se tady jedná o nerovnou soutěž mezi svobodou slova a jakousi jednotnou propagandou. Jan Kraus při televizní krizi v roce 2000 řekl, my vám tu televizi nedáme, jako kdyby byla jejich. Oni ukradli, protože podle definice krádeže, to znamená zmocnit se věci a nakládat s ní, jako kdyby patřila tomu, kdo se jí zmocnil. A přesně tak to je s Českou televizí. A Karel Schwarzenberg řekl, že Česká televize patří těm, kdo v ní pracují. A já mám za to tedy, že Karel Schwarzenberg nějak dálkově studoval v Unola a trochu se mu to popletlo v hlavě, protože toto je opravdu nesmyslný výrok. Česká televize patří českým občanům a ti mají právo na informace, aby se mohli správně rozhodovat. Tak, je to tak. A já opravdu jenom snad k tomu dodám, že pro ty strany takzvaného demobloku, to jsou ty ODS, TOP 09, KDU, ČSL, Piráti, STAN, to jsou ty starostové, nebo ČSSD, tak demokracie v České televizi je jenom do té míry pakliže s nimi souhlasíte. No, všeobecně to tak vidíme ve sněmovně. Takže, že zástupce SPD nebyl už 6 let pozván, předseda SPD nebyl už 6 let pozván do Otázek Václava Moravce, hlavního diskuzního pořadu, tomu všichni mlčí a to jim hrozně vyhovuje. To je přeci demokracie podle jejich. Ale v okamžiku, že my chceme, aby byl dodržován zákon a aby byla naplněna práva koncesionářů, tak najednou kvičí a najednou protestují. Takže je to opravdu, no není to ani tak pozorovodné, já je znám totiž, takže mě to vůbec nepřekvapuje a my hlavně musíme systémově udělat všechno pro to, aby byl dodržován zákon o České televizi a také Českém rozhlasu. No a úplně nakonec. Já bych ještě poznamenal, protože to pokládám za důležité, že zítra má být projednáván návrh o odvolání Rady České televize. Čili občané by měli velmi bedlivě poslouchat, jakým způsobem se s tímto návrhem naloží. No to znamená, že když konečně ti radní, které samozřejmě podporujeme, jsou tam zvoleni i hlasy SPD, právě ty letošní radní, proto se to taky takhle rozhýbalo, protože už nejsou skorumpovaní vedení Českou televizí, nejsou zmanipulovaní, tak ať je to tak nebo tak, tak samozřejmě okamžitě jsme šlápli na kuří oko těm, co tam mají ty začerněné smlouvy, co si tam zvou ty svoje kamarádičky pořád okolo těch pořadů, co dělají účelové antikampaně. Takže samozřejmě ti radní, kteří takto pracují a jdou do toho, tak mají plnou naší podporu a jsou demokraticky zvoleni. No, já bych ještě řekl jednu věc na závěr, protože ty informace, co se týče Evropského parlamentu a z toho zákulisí, víte, že se dovíte podrobněji na webu www.novarepublika.cz. A já jsem se dozvěděl, že když si tam kliknete, takže kdo budete chtít podpořit taky ten web, a my jsme rádi, že ten web existuje a že tam jsou tyto informace, co se děje v Evropském parlamentu a co tady vidíte vlastně v těch videích, které děláme s panem doktorem Ivanem Davidem, naším europoslancem, tak určitě budou rádi, když je podpoříte, a protože hledají taky další podporu, protože tam pracují i různí lidé a celkem to i je nákladný web, takže to jsem chtěl také říci, takže www.novarepublika.cz. Já se v každém případě vám děkuju, že jsem tady byl, že jsme zase mohli natočit videa a jsme domluveni s panem doktorem Ivanem Davidem na dalších videích a budeme průběžně teďka točit, takže teďka v následujících dnech se dozvíte další necenzurované informace, co se na nás chystá v Evropské unii a co se tam všechno děje kolem a kolem. Takže děkuju moc a se vám daří. A děkuju za návštěvu. Děkuju.